se, tatínku, budeme tady. Děti tady začaly sbírat jahůdky a tatínek šel na dřevo. Jahůdky byly sladoučké a tak si na nich děti pochutnávaly. Zapomněli však na slib, který dali tatínkovi a pomalu se z místa vzdalovali. Jeníčku, my jsme se asi ztratili. Tatínku, ale bez odpovědi. Mařenko, tamhle vidím nějaké světýlko. Půjdeme za ním. To by mohl být náš domov. Když přišli blíž, uviděli chaloupku. Nebyla to ledajaká chaloupka, byla celá z perníku. Kdo to tady jí, můj sladký perníček? Když vešli dovnitř, Ježibaba hned chytla Jeníčka a zamkla ho do klece. Tak se dobře koukej. Ježibaba tedy usedla na lopatu a v tu chvíli ji Jeníček s Mařenkou hodili do pece.